Láska je pro nás ženy velké téma. Stále ji hledáme, moc po ní toužíme. Často máme i pocit, že náš vlastní partner by nás mohl milovat o něco víc a lépe. Ale hádejte, co je klíčem k tomu, abychom se cítili opravdu milovány. Je to láska, kterou prožíváme v sobě, kterou cítíme sami k sobě a kterou tím pádem můžeme i dávat. Ale ne vždycky jsme měli úplně nejlepší podmínky k tomu, abychom tuhle schopnost v sobě rozvinuli. A přitom je láska naším nejsilnějším zdrojem. Proto jsem vytvořila online program, který můžete snadno začlenit do svého života a kde budete mít moji podporu v reálném čase, kde spolu s vámi budu procházet vaši zkušenost a odpovídat na vaše dotazy, inspirovat vás skrze videa, zadávat vám cvičení na domů, budu vás zásobovat krásnými prožitkovými meditacemi, tak abyste v sobě něco dokázali proměnit a budete mít i úžasnou podporu dalších žen, které tuto zkušenost budou procházet spolu s vámi. Potřebujete k tomu internet a několik hodin vašeho času každý týden. Ten program trvá jeden měsíc. Provedu vás tím, abyste lépe a hlouběji ctili sami sebe, svoje tělo, svoji tvořivost, abyste narovnali a posílili vztah s vlastní maminkou a abyste poznali a naplno využívali sílu svých vlastních emocí, tak abyste byli hluboce spojené sami se sebou a hluboce spokojené a šťastné sami v sobě. Moc se na vás těším uvnitř programu.